Podívej se. Sundal jsem ty skurvené potahy a hned to vypadá o něco lépe, a hned to vypadá opravdu jak limuzína. Normálně. Tak. Jelikož můj bratr, vole, zase klasicky opohltilo Fonko, tak já teď musím vymyslet, jak se to tady přidělám. Jelikož nemám kamerovaná, vole, nemám společníka, nemám vůbec nic. A co se bude dneska dít, vole, chčí je nám jako z konve a já nemůžu spát. Nemůžu spát z toho, že nevím, jak to auto funguje, vole, jak funguje to ESPčko, ale všichni furt. Ale by to mělo fungovat, vole. Hovno, piču, nic nefunguje. A co jdeme testovat? Jdeme testovat to, že já absolutně nevím, jestli je to fakt čtyřkolka, nebo ne. Kardánka tam vede, v zimě to fungovalo, vole, tak na 0%, jsem byl z toho krát nešťastný. Celý týden chči jak z konve, tak co mě napadlo je zajet do pískovny a pořádně to testujeme. Prostě hrabačky, sice ty záběry budou stát za hovno, vezu si sebou i velký stativ, bude to stát pěkně za hovno, protože přece jenom pohyblivý záběr je mnohem víc atraktivnější než záběr ze stativu. Ale co můžu dělat, vole, když sedí u Fortniteu jako skurvený děcko? Nic. Takže tak. Lidi koukají, já jsem nadšenej. Koukají, co to je za blázno, tyjo. A já nevím, proč jsem zase nejel přes den, proč zase jdu na večer. Ale vyměnil jsem si volant, já si říkám, vole, že to je něco špatně. Ale teď někdy 9. to půjde na ten čip. Což se strašně těším, když je to auto bude hotové do prdele, já jsem si to koupil někdy na jaře, stejně jako motorku. A motorka je ještě teď v servisu, ale auto už má hotový, už si můžu jezdit, ale není to načipovaný. Jo, děcko, vůbec si ze mě neberte příklad. Kdyby brácha neseděl u Fortniteu, vole, tak můžeme, no to víš, že tam mám HDčko. Tak tohle můžeme prožívat spolu, vole, prostě. Vypadá to brutálně. Díry. Vypadá to brutálně, ale už se zase stmívá. Já jsem fakt takový kokot, že dělám všechno takhle pod mě. Opravdu. Když jsem to řekl mámě, že jdu zkoušet 4x4 do pískovny. Tak řekla, ty jsi zase prostě. No, domyslete si to. Ale já jsem jako zlobivý ho neposlechl. A stejně tak činím. To 4x4, jenom musíme kontrolovat. Ty pičo, já doufám, že tady někde nezůstanu. Musíme kontrolovat. Ne, ale zákaz vjezdu, tady už jsou i zákazy vjezdu. Musíme kontrolovat jenom pneumatiku, jelikož v jedné mám píchlé dva šrouby. Ale jako plochy jsou to docela dobré, no. Úplně to tady není asi to točit někde. A někde nějaký výjezd bych si mohl dát, ne? Když bych to teď kopnul přes spojku, ty vole, nebudeme to tak zlobit, zkoukneme gumu. Já si vás vemu sebou, přátelé. A trošku se podíváme na to vozidlo. Ty vole, teď kde to mám odpojit? Nebo já vyndám jenom telefon asi, takhle jenom vyndám telefon. Ono mi to kolo trošku uchází, jako já myslím, že ještě v takové hustotě, koukneme to podle toho druhého kola. Já myslím, že ještě v hustotě jako dost dobré. No, tady to vyzkoušíme, ale zástěrky máme, to je čeho se bojíme normálně, čeho se bojíme. Pískovna vypadá docela ready, jako až budu mít miliony, tak to tady jednou koupím a udělám si tady takovou trať prostě VRCčkovou. No, tohle je to auto, jako řekněte, ty světla mohly být větší, ale zase nejsem milionář, abych si kupoval asi jedno světlo za 2,5, jenom světlo. Bez žárovky, takže myslím si, že paráda, ještě to není dodělané, tady bude ještě nárazník, který picnu tajek a pak tam bude ještě křídlo, jak má na té druhé oktávce a bude to hotové, to teda bude na kabel nějak rozpojovat, protože s tím asi úplně nemůžu jezdit někde po Plzni, takže tak, ale chci je jak z konve. Takže jdeme testovat, já nevím kde. Já mohl bych vyjet stále z toho, mohl bych jet tady potom. Tady jsou taky docela sračky. Ty vás zase nechci úplně tady někde hopsat, jo? Nechci tady nikde zapadnout.
Ale chci se pořádně projet, ale chci je docela dost, tak se jdeme skovat, nebo z toho auta nic neuvidím, ale tohle bych vyjel, tak zkusíme. Mám tady GoPro, mám tu přísavku, no, oklepu si nohy, když bude to jedno, tě to limuzína, ne. No, řeším a no, pojedeme, ty vole, jak to můžu dát? Můžu to dát nějak, aby to bylo takhle vidět? Můžu nějak zajistit to, abych simuloval to, že to točí brácha, a ne to. A teď tady budeme muset nějak vymyslet, jak budeme simulovat bráchovu ruku. Což uděláme nějak, bych to viděl takhle. Takhle nějak. Takže tady to musím naštovat to kolečko, aby se to zaseklo v této fázi. Já doufám, že na tohle video se bude koukat, vole, aby viděl. Přitom, teď kdyby tady seděl, takhle na telefon a jedem a toč to. Ale ne, já si tady, vole, tady za chvíli bude tma. A já si tady teď budu hrát s kolečkem a budu to tady nastavovat. Tady, vole, to demen, vole, Fortnite. Já tu hru tak nenávidím. Už asi nikdy hrát nebudu. Tak, potřebujeme... Potřebujeme zvolit výhodnou pozici. Tak. Teďkon tady dáme telefon. Dáme film. A už mi to píše, je potřeba více světla. Drž píču. Já budu říkat, co je potřeba. Je potřeba, aby ten debil se mnou chodil natáčet. Jinak to špatně skončí. Jedinice potřeba. Tak. Já jsem tam dal zase film. No a teď, here we go. Jdeme driftovat, já doufám, že to neupadne, je to tak nějak jako všelijak. Ty vole, je to chatrný, ty vole, jak chodítko starý báby. Ale jedem. Jedničku. Znovu. Tentokrát dám plnej plyn. Tentokrát dám plnej plyn. No se to ani nerozjede přes to skurvený SPčko, vole. Já už mám nervy na to auto. Protože původní plán byl, že si koupím Imprezu, ale otevřu TikTok, napíšu tam Subaru a jenom... život je těžký, chce si udělat ještě těžší kupci Subaru, vole. Všichni to ví. Ale asi to tak skončí, jako když, jak to vidím, prostě tady ty náhražky, stojí to za hovno. Fakt chci to vidět, na vlastní oči, jak moc to hrabe. Teď to ani nezaplo, mrdám to. To je sračka, opravdu. A ať mi říkají, že to funguje, ani to nezaplo. To je v prdeli, vole. A teď hele, na dvojku, pěkně rozjezd, nádhera, krása, jednu dálkový. Protože auto, velké zklamání, já se pak, hele, vemu to přes louži. Pěkně, ještě bych to mohl vzít zpátky, umejt si tu druhou stranu, co? Já tak to otočím. Krásně vidím, kde mi končí předek. Nádhera, ty vole. Přes vodičku, máme druhou stranu. Tsunami, ty pičo. Normálně, také čisté kolesa jsem ještě neměl. Také čistý nebyl ani, když jsem sem jel. Teď to vezmu ještě jednou, kolo drží. Teď vypadá druhá strana. Ty vole, to je krásný. To je krásný. Někde tady místa mají trošku bahínko, to uvidím zítra ráno, ale tohle drží jako on. Jako vypadá to nádherně, já jsem úplně spokojený s tím, akorát ty vole ta čtyřkolka. To je moje trápení. Trochu. Ale třeba to ještě zachrání ten čip. A nebo taky ne. Protože přece jenom teď to nemá takový výkon, jaký by to mělo mít. Jo, tak třeba to ještě ten čip zachrání. Mojeme ještě auto. A jdeme do píči.
to velký zklamání, čekal jsem, ale tak Haldex funguje na bázi toho, že mi musí hrabat asi levý nebo pravý kolo, těžko říct. Pořádný vodotrysk, máme umyto, jedem do píč. Let's get fucked up, baby, let your body go. I'll make your mind go crazy and lose control. So come and move. Dobře, zavolit? No, prostě jedno. Dobře? Kámo. No, kámo, jsem fakt úplně shit. Ty týpci. No, ale jsou to úplně hovna. No, okay. Děti. Takže zítra jedeme na louku. Protože dokud já neuvidím tohleto, tak nebudu věřit tomu, že to je funkční. Protože tam je vyloženě vidět, že to fakt hrabalo a nic. Nic. Prostě nic. Ale já to dostřihám a jdu se podívat, jak jsou na tom Subaru.